kdokoliv z vás vlastně. A tím bych to možná utnul asi radši, než utečou opravdu. Takže jak říkám, první písnička se jmenuje Banán a je to taková testovací písnička, protože o ní tančíme. Je to první a poslední písnička, u které tančíme. A vzhledem k dnešnímu folklornímu nefestu tam budeme skoro vlastně cifrovat, ale nebude to hezké. Možná jsi to neměl takhle úplně uvádět, ale to je tvůj problém, já netančím. Takže Havířov, ahoj! Jo! Dobrý den, já bych chtěl nějaké ovoce. No tak ovoce, tady jste v obchodě s ovocem, tak co konkrétně ale? No dneska mám chuť na něco exotického. No to chce každý, tak co? No tak třeba mandarinky. Mandarinky nemáme. Nektarinky. Ty nám nedovezli. Dobře, tak máte, já nevím, aspoň jahody? Jahody máme. No výborně, vezmu si 2 kila. Jo, 2 kila, tak to nemáme. Aha, tak máte něco? Jo, máme banán, tady výborný, krásný banán, podívejte. No ale on je celý hnědej. No protože je bio. No jo, ale vypadá jako hovno. Ale chutná líp, tak co, tak vezmete si ho nebo no, tak co? Tak mi ho dejte, no. No tak 80 korun. Cože? Chcete platit kartou? A ovoce a zelenina stojí tu už léta Se širokým sortimentem ze všech koutů světa. Posílí se imunita, kalorie shoří, mezi tuny vitamínů, každý rád se noří. Folklorní nefest! Teď! A proč každý zapomíná na ten banán v rohu? Špinavý a nepotřebný v boji o zdraví. Snělý banán vymknut z přízně všech ovocných bohů. Kdysi byl jak každý druhý, proč to bezpráví? A pomeranče z Brazílie, manga zase z Afriky, někdo má rád Nasi. jiný má chuť na fíky. Do salátu natrháme aspoň tunu zeleniny, ať máme v tom věčném zhonu aspoň tunu vitamíny. Folklorní nefest! A vy co? A proč každý zapomíná na ten banán v rohu? Špinavý a nepotřebný v boji o zdraví. Zhnilý banán vymknut z přízně všech ovocných bohů. Kdysi byl jak každý druhý, proč to bezpráví? Nevím. Jaj! Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme vám, čarokrásně, jste úžasní a vypadá to, že tady s námi...